Takhle začíná každá baletní mistryně. Musím trošičku pousmát tomu, že každé divadlo má nápovědu. Tady duchovní matka baleríny Zlín Vladimíra stála za oponou a tančila to celou dobu s těmito děvčátky. A bylo to opravdu zajímavé. Myslím si, že v průběhu dnešního odpoledne bychom ji mohli vyzvat, aby přišla na pódium a mohla nám povykládat něco o baletní škole. Nicméně nás čeká další vystoupení. Papírová lodička. Holčičky ve věku 6 až 8 let. Jak už jsem zmínil na začátku, tak děvčata si toto vystoupení, které vám předvedou, připravovali ve 3 lekcích. Ale už mají za sebou samozřejmě 3. místo s choreografií Rozkvetlá zahrada, kterou, jak jsem zmiňoval, uvidíme až v druhé části dnešního odpoledne po přestávce. Takže v tuto chvíli Papírová lodička. Paper boat, it'll always keep, but probably never float. I'll fold the sails perfectly straight.